Den. Vítám vás u svého dnešního videa, ve kterém se budu věnovat tomuto levnému a úspornému notebooku od společnosti Lenovo. U tohoto modelu se Lenovo zaměřil především na nízkou spotřebu a šetření výkonu. Notebook se naprosto hodí do kanceláře či do domácnosti, kde se moc nehrají hry. Je to tedy kvalitní multimediální notebook, sloužící především k brouzdání po internetu, sledování videí a kancelářské práci. Nejprve se zaměřím na jeho vzhled. Zaujme především svým lesklým vzhledem a plastovou konstrukcí, která ale přesto vypadá celkem hezky. Na horním výku nalezneme pouze logo výrobce. Na spodní straně, když se notebook otočíme, nalezneme dva malé stereoreproduktory. Jeden je zde, druhý zde. Výdechy chlazení ventilátorů, operační paměti, baterie a příslušné zámky, poté ještě štítek výrobce a štítek Windows. Na boku přístroje z levé strany najdeme výdech ventilátoru, vedle konektor na připojení externího monitoru, konektor LAN, HDMI konektor a dva USB porty verze 3.0, což znamená velmi rychlý přenos souboru oproti staršímu 2.0. Na pravé straně přístroje nalezneme konektor nabíječky, zde jenom jednu USB typu 2.0, DVD vypalovačku a nakonec ještě konektor na sluchátka typu jack 3,5 mm. Když potom notebook rozevřeme, mimochodem panty jsou celkem pevné, tak jo, výkon drží ve všech polokách úplně jako kdyby byl notebook nový. Zaujme nás s prvním pohledem tedy tento displej, který má velikost 15,6 palce a jemnost v rozlišení 1366 bodů krát 768 bodů. Další výhodou displeje je, že má LED podsvícení a celkem i kvalitní barvy. Nad displejem se ukrývá malá LED webkamera, která není moc vidět. Nalevo od ní je dioda indikující stav využívání této kamery. Dole pod displejem se nachází tlačítko vypnout zapnout a vedle něho ještě jedno zajímavé tlačítko, které má název One Recovery Key a slouží především k rychlé záloze našich důležitých souborů. Dále ještě klávesnice, která má i numerickou část, což je další velká výhoda notebooku. A pod ní ještě multidotykový touchpad. Nyní si popišme, co notebook ukrývá v sobě. Srdcem notebooku je celkem výkonný dvojjádrový procesor AMD E1200 s frekvencí 1,4 GHz, jak zde můžeme vidět. K tomuto procesoru se sekunduje 2 GB operační paměti, kterou lze rozšířit až na 4 GB. Nakonec pro grafické aplikace je připravena grafická karta AMD Radeon HD 7310. Svá data poté můžete ukládat na harddisk o kapacitě 320 GB s rychlostí otáček 5400 za minutu. Dále nakonec ještě vhodné zmínit velikost a kapacitu baterie. Velikost je 4400 mAh a výdrž na baterii je až 4 hodiny dle využití. To je tak vše o tomto notebooku. Já děkuji za zhlédnutí a zase někdy na viděnou.